Poslední nahrávání jsem zapomněl natočit. To se snad stává. Já skončil úplně někde jinde. Začal jsem tímhle. Klikal jsem na tomto, ale klikal jsem teď špatně. Jdeme zpátky. Já vím, že jsem se poslední dobou strašně dlouho zabýval Enter the Boxem, ale to je dobrý. Ta hra je dobrá. Já mám z toho nedokončený mix, takže potom jsem tu ještě při tom omylem nenahrávání natáčel tohoto. Bohužel to neuvidíte. Tam to jste neviděli, tady to uvidíte, protože jsem se to udělal fajnový mix a zabýval jsem se tím půl hodiny a no. Teď to opravím a no. To není kick, to jsem taky říkal, ale vůbec jste to neslyšeli jste to. Teď udělám lehký mix, jenom tak. Tady jsem našel i secret. I tohleto. Tak to by bylo. Rozhodně bych nebyl rád, kdyby se tohleto nenahrávalo. Tak to jsem udělal asi chybu moc brzo. V uvozovkách moc brzo. Možná v 200 uvozovkách. Tohle z toho jste určitě možná neviděli video, protože já to natáčel. To je skvělý mod. Odkaz dole v podpisku zase. Ne zase.
Já vlastně jsem to nenatočil. Na ten time, na tady to a na ten mix z tohohle. Tak máte dole v popisku. To by asi stačilo a jenom takže jsem nenatočil dlouho video s hlasem a to je asi všechno.